třeba ve sněmovně, co se děje ve vládě, co se děje kolem těch lidí, kteří nám tady vládnou. A mě osobně zajímá konkrétně pan Sobotka a věci kolem něho. Pan Sobotka, kterého tady vzývá polovina národa už 20 roků, na základě jeho vybrané mluvy, která nikam nevede, kdy dokáže mluvit o ničem a ty lidi mu na to skáčou. To je člověk, který, řekněme, co mě zajímá, je jeho byt za 7 milionů. Jak on si mohl koupit byt za 7 milionů a tvrdit, že si na něj ušetřil z poslaneckých náhrad? To prostě není možné. Já jsem ty poslanecké náhrady bral a já vím, že pokud člověk pracuje jako poslanec, tak ty náhrady využije do posledního halíře. A i kdyby nějakým zázrakem se poslanci podařilo ušetřit 30 000 korun měsíčně z těch náhrad, což je absolutně nemožné, ale i kdyby se to nějak podařilo, tak on by musel na ten byt šetřit 20 roků. A to je 5 mandátů. A já si myslím, že to tak nemůže být. Na druhou stranu se kolem pana Sobotky motají kauzy jako OKD, kde se mluví o desítkách miliard. Dál se kolem pana Sobotky mluví o tématech jako solární energie, kde jsou desítky miliard. A ten člověk tam pořád sedí. A ten národ pořád jde k těm volbám a volí ho, protože on jim slíbí 13. důchod a zrušení poplatků u lékaře a takové nesmysly, které v podstatě neovlivňují život nikoho z nás. Lidi jsou ochotní zvolit pana Sobotku, protože ušetří 30 korun při návštěvě u lékaře, ale že díky panu Sobotkovi pravděpodobně došel tento stát o desítky, možná stovky miliard, to nikdo neřeší. A ten pan Sobotka tam pořád sedí. To jsou věci, které mě zajímají, na které já chci upozornit.